Nazdar všichni, vítejte u další epizody plné mého chlazení ve vodě. A samozřejmě toho, co jsem vám slíbil v minulém díle, tak se do toho pustíme za chviličku, jenom co se tady dochladím a myslím, že už jsem se dochladil, takže tak. Tady vidíte jinak moji pěstírnu, tady se myslím pěstovalo co, už nevím vůbec co, tady myslím byl zrovna gold. Tady někde uprostřed byly diamanty, ale tady ještě furt je redstone, iron, pozůstatky po tady tomhle tom. Samozřejmě tady na to uděláme automatiku, která bude umístěná zhruba uprostřed tady v tomhle místě, takže někde tady v tomhle tom bodě bude umístěný ten harvester. Potom, samozřejmě. Tak jo. Zas potřebuju papu. Tak, mezičase pověsíme na sušák náš kus, on se nám mezi tím vyto. Tak, jak vidíte, mám ingot castu v inventáři. To proto jsem dal vyrábět tady kolečka. A proč? Protože je budeme potřebovat. A pro co? No přece pro harvester. Budeme v mezičase furt přeskakovat, nebo se na to vykašleme a uděláme to postupně. Samozřejmě my to nemůžeme úplně přeskakovat, protože jak jsem říkal předtím, tak tohle co tady zatím odložíme sem. My musíme počkat, než bude refined iron. Tady už máme samozřejmě dva kusy refined ironu, což je přesně to, co potřebujeme, takže dobrý, to by zas tak hrozný nebylo. Tak. Tím přemýšlím, tak nějaký hammer máme, nebo ještě, nebo už nemáme. Máme tenhle, ale tady nám na prd. To je jedno. Jdeme na to, jdeme pokračovat dál s tím sorting systémem. Na to budeme potřebovat teda ještě kompresor jeden. A... tady je ten náš milášek. Jednoducho znade vše, díky bohu obvodu máme zase pro změnu nasilážovaných do zásoby. To se nic nestane. Tak, jdeme na to. Hladký kámen už není problém, protože už kopu všechno silktačem preventivně, takže v cajku. A basic machine casing doprčit, zase další iron pláty, a tady já jich tolik zase nemám, takže musíme dát zase do plátovačky něco. Aha, tady pět, ale to je málo. No ty hladná, mám jenom šest. Už ať je ta farma na ten iron hotová prostě, a já se nemusím starat o tu výrobu. Koho to má bavit, jako to furt zpracovávat. A já přemýšlím, jestli tady není něco... Ne, já nechci mít pekr, já bych chtěl tam tu věc. No... Jelikož si to vůbec nepamatuju, tak ji asi zrovna neudělám, ale udělám ji někdy potom. A jde mi o tu věc, kterou jsme měli na AS-ku, co dělá... Z jedných itemů je dává do bloků, respektive dá je do crafting tableu, buď do 4x4 nebo 3x3. Když mi řeknete, jak se to jmenuje, tak mě hodně pomůžete, anebo já to stejně možná najdu v mezičase, když se nikdo nebude dívat na internetu. Tak. Tak. Tady máme copper kábel, trošku zbytky, no to je jedno. Už by mohly být tři hotový, díky bohu je jich trochu víc, ještě si vezmeme ten šestý, tak. Určitě tam potom prdem nějaký overclockery, jo. Ha, doprčic. Ještě jeden, tak. Hurá. Tak, a teď to bylo, pokud vím, tak takhle, takhle, co tam se krastohé, hustý, aha. A teďka po bokách, tak a tak. Cajk, máme historicky náš druhý kompresor nečekaně. Tohle je absolutně useless blok, já netuším kam ho vrneme zatím, ale je prostě úplně k ničemu zatím. Funguje to, myslím, na bezdrátový přenos tekutin nebo něčeho, vlastně to strčím někam do háje, vůbec mě to nezajímá. Myslím, že oni odstranili z receptů věci, které se k tomu používají a potřebují se k tomu, aby se u toho dalo něco nastavit, takže tak. Takže, toť naše Blast Fornace-ka. A my potřebujeme míti. Ideálně.
Toto a je na prd, takže tohle to tady zrovna nechci mít. A já tak přemýšlím, že tohle to hodíme tu dma, ten kabel. Takhle. Já zase potřebuji něco málo na jídlo a hlavně se vyspat. Skočíme si pro něco k jídlu. Vůbec nevím, kde zase mám něco vzít, ale to ukradneme tady někde z té mojí zahrádky, děsně velký. Určitě garlic, ten jsme určitě neměli. Česnek nevděčný. Nebo co je to do prčíc, to nevím zas. A myslím, že to je česnek. Tak. Jdeme zpátky. Elektriku tady máme rozcapenou už docela dost. Takže tak. No. Kde bychom chtěli mít vstup náš? Jak říkám, kupu všechno preventivně silktačem. Je to lepší, estetický a prostě víc cool. Takže, sorting machine. Dáme sem, hle. To je sever. To je západ. East. To je východ. Samozřejmě bych to chtěl mít přesně na opačnou stranu, ale to je jedno. Takže to Dčko značí, který bude defaultní výstup. Tím pádem něco, co neumí zpracovat, kde bude prostě, na které straně od toho, od něho jako takovýho. Tak, samozřejmě napájení by pro nás bylo lepší, kdyby bylo z druhé strany přesně, ale to se tady u nás zrovna moc nehodí, protože proto, no. Takže já to zase vrátím zpátky, uděláme to takhle. Takhle to stíhá napájet dvě věci zároveň, řekněme. A teď, tady je teda sever. Čímž pádem by se nám docela šiklo, kdyby jsme měli tady tohle to. Kam pak dáme ten kompresor do prči? Teď nad tím mám takový... A kde jsem, kde má ten nuk, tak. Dobrý. Tak, my potřebujeme, aby kompresor jako takovej bude pak potřebovat mít ejector upgrade, aby to prostě vytahoval ze sebe ven, anebo bychom tady museli dát hopper, a když už máme hopper, tak ejector upgrade nedělá žádný problém. Takže tak. Takže prostě kompresor dáme nahoru potom ve výsledku asi, to půjde, to se bude i napájet rovnou z vrchu, takže to nám žádný problém neudělá, takže dobrý. Kompresor dáme semhle. Tak. Tady budeme moc dát, dáme tam cobblestone, co s tím neto. Tak, cajk. Cajk. Řekněme, odsud bychom do toho mohli házet věci, takže semka třeba prdneme potom ve výsledku hopper, který do toho bude házet iron. Ta potvora jako taková bude ten iron házet dolů. Tak, teďka ona zase bude střílet z toho ven ten refined iron, slag a empty cell jako takový. Takže se budeme muset o to postarat, aby to tady ta mrcha zpracovala. Čímž pádem jak pak to uděláme? Přemýšlím, že my bychom potřebovali... Já bych pak chtěl i přidělat tady tu termální věc, která bude nám zpracovávat ty věci toho typu, tady toho roští, prostě tady toto, toho slegu, aby se o to starala. Ale zatím bych to neřešil, takže zatím nám bude stačit to, že pak bude prostě ty věci on vyhazovat ven, hlavně ten refined iron a ten slag. Takže to vyřeší ve výsledku čestka, tady v jednom místě potom, když dáme čestku semka, tohle můžu sníst zase. Takže. Bude čestka tady, hopper zepředu a bude to úplně perfektní už ve směs, pak to jenom musíme nastavit. Tak.
Já samozřejmě budu potřebovat ejector upgrade, samozřejmě ho budu potřebovat pro blast furnace a kompresor jako takovej. Tohle z toho upgrade žádný nemá. A tady tohle z toho je vest, takže vest pro nás bude defaultní cesta pro všechny neurčené věci, prostě on hodí semhle. Tak, samozřejmě to musíme všechno ještě nastavit. A hlavně naprogramovat. Ups, tady už nám to došlo. Takže prostě naplníme to úplně jednoduše, takže to dáme semhle a on nám to naplní z fleku hnedka. A hned je to hotový. Tak. To víte, když to člověk nepoužívá, tak to skoro nic nežere, tady tahle hovadina. A pak to samozřejmě udělám celý, že to bude napojený rovnou na ten fabrikátor. A nebudeme muset vůbec nic řešit a bude to prostě nejlepší. Tak. Tenhle díl možná taky bude trošku delší, uvidíme, jak budeme stíhat všechno. Tak, samozřejmě, máme něco málo oxlabů. Máme jich 12, což je 3, 6, 9, 12. Na výrobu 6 šestek. No tak. Vyrobíme se jich trošičku do zásoby i. Ingoty máme nějaký, takže dobrý. A čestečka by měla být někde na téhle první stránce, dobrý. 4, to je do zásoby cajk, to je dobrý. Ze zbytku můžeme vyrobit ty sticky, protože pak je možná něco použijeme, uvidíte na co. Ještě bych chtěl něco udělat jinýho. Zatím přemýšlím, jak to můžu udělat hnedka. Tak. To by šlo, ten jeden styk mě deptá, já ho furt tahám po kapsách a je mi úplně k ničemu, takže tak. Dobrý, teď, co budeme teda potřebovat na ty injector upgradey? Tak já fakt nevím, jak se to píše, takže UPGRADUE, takže to vyřešíme, a je to tady toto. To je ejector, aha, ne injector, ale ejector. Ejet store. Bacha na to, dáme tam hopch. Samé hopper tady normálně, to je strašný toto. Tak. Kolik máme? Mají 6, máme na výrobu jednoho hopru. Já potřebuju 2 upgradey, takže zase to znamená ještě dát tam ještě další iron. Dáme tam 16, když už tak už prostě, nebudeme to hrotit. Ironu už budeme mít relativně nekonečno v momentě, kdy tady začneme prostě to zpracování automatický. Já to můžu rozšířit. Kdyby šlo o to, ironových ingotů mám ještě 32. A když vezmete 32 krát 4 děleno 9, tak to je nevím kolik, ale je to hodně prostě. No prostě hodně. Prakticky by to mělo být jenom 32 děleno 4, což bude 8, takže 8 ingotů každou sklízním prostě bez problému. Když vezmu, že je to co chvíla, tak prostě bychom měli relativně nekonečnou zásobu ironu a úžasný prostě je to. Takže tak. Dobrý. Zase jsem zapomněl, co jsem dělal. Jo, ty ejector upgradey, na který potřebujeme ty hopry a ty hopry nemáme, protože nebyly ty ironové plátky. Tak, tohle by byl alespoň jeden hopper, druhý hopper máme tam, takže to jsou ty 2 upgradey, co potřebujeme. A ty kabely vlastně nemáme už taky, takže to si musím. Jo, vyrobíme je do zásoby, ať máme něco málo. Tady to je pomalý, až to pěkný není, takže tak. O, bože. Jenom dojede tady ten jeden a já to zase vyhodím ven. No to abychom mohli rychle nastříhat. Toto je aspoň trochu rychlý. Já do toho musím dát overclocker upgrade. Já to furt nedokážu vyslovit skoro ani prostě ten vazmek. Tak, toto. No to potřebujeme ty hopry teda. Tak, cajk. To by byly 2 hopry. To by byly materiály na 2 upgrade jako takový. Samozřejmě na to budeme potřebovat ještě ty kablíky jako takový. Teďka jich máme dost podle mě, ale kolik jich máme tady? Tady máme 7, takže to je málo, to do toho nebudu hrabat.
ať tam nestrácíme ty zásoby. Tak, toto už je všechno, co potřebuju a už zase plátuji jenom. Nenosím u sebe, nenosím, takže znova si vezmeme. Tak, tady. Dáme to dohromady. Tak. Nás můžu vrátit. Kolik je hodin? 17.43, to zase můžeme, dobrý. Ještě chvilku přežijeme tady venku. Beze spánku, dobrý. Samozřejmě pistony, na ty zase zapomínám. A my víme, že nám to předtím nešlo už vyrobit, protože nám něco chybělo. Teď nám chybějí ty slaby samozřejmě, takže moment, vyrobíme tady ten jeden upgrade, teď máme pokoj. Ten zatím hodíme do kompresoru, protože kdybych ho dal dolů do té pece, tak ta pec mi vyflusne všechno ven do tady téhle čestky. Ale to by mi v tom udělalo absolutně bordel největší, takže to nechci dělat momentálně. A svým způsobem bychom to mohli už nějak trošičku udělat, ale nebudeme nic uspěchávat. Jo, já tady vlastně čekám na toto. A tohle je dobrý. Tak. Tohle by mohlo na chvíličku vydržet aspoň. Bych potřeboval maso, já si potřebuji zase rozjet někde nějaký zpracování prostě masa. A to hlavně jakože nějakou pěstírnu na prasátka. Když už máme prasátka, tak aby byly aspoň ty prasátka k něčemu užitečný. Tak, teď už máme matroši na ten druhej, ale to jsme stagnovali na tom, že jsme neměli káblíky nebo něco. Dobrý, ještě jeden tady tenhle ten bazmek, na ten teda potřebujeme pistony, na ten potřebujeme slaby. Tak. Šup. 4 pistony, to je dobrý, to máme matroši na 2 tady ty bazmeky. Jo, ale my jsme vlastně neudělali ten druhý hopper, takže to je to, na čem to stojí. Dobrý, to je prostě perfektní, tohle jsem fakt nechtěl. A proč nám to nejde? Jo, my nemáme elektrický obvod, už žádný. Doprčit, to jsem nedomyslel. Ještě, že tady máme nasyslenou energii navíc, takže je to dobrý. Až nad tím tak přemýšlím, tak hopry, jo, ty už máme 2, takže ty nepotřebujeme 2. Ne. Dobrý, jeden hopper je potřeba jako upgrade a jeden hopper bude pro náš případ jakože vstupní jednotka pro tady tohle. Tak, to je úplně perfektní. Takže tady do semka hodíte iron, tady pak ještě bude další ta naše věc, nebo co já vím, co tam dám. Takže defaultí je west, sever je vstupní jednotka, dolů bude výstup pro... To jsem nechtěl. Tak. Především, jestli to něco dělá, se mi to nějak nezdá, jo, dělá to něco, dobrý. Compress cell, prázdnej cell, to jsem nechtěl zrovna. Ten už rovnou můžeme prakticky ty prázdné cely všechny hodit nahoru. A teď uvidíte tu věc úžasnou. S tím, že my chceme, aby air cely chodili dolů a prázdný prd, kecám, to je nahoru a aby air cely chodili dolů. Takhle, perfektní. Iron, tady ještě přijde iron, samozřejmě iron ingoty, to bude dobrý. A teďka default, to nemusíme nastavovat vůbec nic, protože to je prakticky všechno, co teďka tady potřebuju, ještě jenom ten iron tam prdneme a mám všechno, o všechno postaraný. Tady toto jenom můžu hodit tady, a když se podíváme, tak toto teďka vyhodí ten jeden, ten rovnou by měl teoreticky skončit semhle. Takže chvíličku počkáme a tady nám to přibude, doufejme, na 27. Pokud se něco nerozbije. Jo. Pokud se nemýlím, tak to vyskočilo nejdřív na 25, protože to je projelo,
a pak to skočilo na 26. Teď samozřejmě potřebujeme ejector upgrade, aby on všechen ten bordel vyhazoval prostě ven. A nesyslil si to tam sám pro sebe. Tak, a na to jsme čekali na ten elektrický obvod, který je očividně hotový, protože už mu na to došly materiály na to, aby to mohlo vyrábět bez problému dál. Takže tak. A jdeme na to ejector upgrade. A... cajk. Jdeme na to. Jdeme zprovoznit naše automatické zpracování. Jenom tím, že to prdneme do tohohle, tak on vyhodí všechen ten bordel sem, kdeže zbytečný kraviny vyskočejí semka. Bohužel tohle to by tady nemělo být. Compressed air cell. Ten měl skončit na spodku. Jo, teď vidíte, že se tam dostal. 30. Teď když si chvíličku počkáme, tak by se to mohlo zvýšit na 31. Já prostě neodejdu, dokud se to nezvýší na 31. 31. Funguje to úplně perfektním způsobem. Já samozřejmě si vezmu ještě jeden iron pro to, aby jsme mohli to nastavit úplně do detailu, aby to bylo úplně, ale úplně luxusní. Takže dolů ještě budou chodit irony, takže v momentě, kdy já hodím iron na zpracování sem, on se prdne semka. Prostě perfektní to věc tady tohle je. Určitě by to šlo udělat stokrát jednodušejc, ale já jsem prostě chtěl zase použít něco novýho, aby jsme prostě to nějak realizovali, tady tu věc našu. A taky, že se to povedlo úplně bez problému, takže tak. Dobrý. Samozřejmě, když hodím tohle z toho semka, on to všechno šoupne tady semhle, ale pomalu, neskutečně pomalu. Takže to je jednodušší hodit to takhle. A cajk. Ovšem je postaráno. Dobrý. Druhotná věc, co jsem chtěl v dnešním díle udělat, je použít a vyrobit harvester a případně udělat to zpracování tam. Harvester, oh yeah, toto je luxusní věcička, až na tady ten Steel X. A díky bohu se Steel, nečekaně ona je to Steelová X, ale vyrábí se z Refined Ironu, to je tak strašně logický, že to pěkný není. No. Iron ingot. Treated stick. Pokud vím, tak těch treated sticků máme ještě někde vyrobený. Ho, jsem to věděl. Takže tak, tak. Už nám iron dochází, takže už je to prostě vyrobený a můžeme začít to zpracování automaticky. Tak, to bylo takhle. Vidím, dochází mě dřevo. To ale napravím hodně jednoduše a hodně rychle. Protože ta farma tam už je vyrostla zase celá. Takže to máme prostě hnedka z fleku hotový. Tohle nechci, tohle chci. Toto, takhle, takhle, takhle. Takže mi zase vedro, on normálně musí tak strašně přemýšlet u toho kraftění, že... No prostě to nevychytá a přepálí se mu hlava. Má ten jeho mozek to úplně prostě nebere jako... Také brainstorming, když přemýšlí nad tím, jak ty věci vykraftit. Tak normálně vidíte to, a já to tady udělám úplně bez problému, aniž bych musel skákat furt do vody nebo něco podobného, ale on to chudák nepřežívá, vůbec si to nedává. Takže tak. Dobrý. Netuším, co jsem chtěl udělat zas pro změnu, ale dobrý. Toto mezi tím můžeme zažrát. Tak. To by bylo. A matrož na tu jednu exu. Tam dole bylo, pokud vím, 6 ingotů, což je přesný počet, který my potřebujeme shodou náhod. Na to, aby jsme to mohli vyrobit. Myslím, že i brzo má být vyrobená 7. Tam ingotka. A teď to jsou exy, si vyrábí z těch plátů nevděčných. Takže to vyplátujeme, to tam máme nachystané všechno.
Dobrý. Prakticky ten systém tam dole by měl fungovat i s pouhejma šesti těma selama. S pouhejma šesti selama, které budou furt kolovat. Já jsem jich tam teďka měl vyrobených těch 54 na to, aby to prostě pobralo všech 9 kousků toho ironu najednou a nemusel jsem nic prostě řešit a furt kontrolovat a podobně. Takže tak. Tada, Steel Exa. To by byla jedna. Na druhého si musíme chvíli počkat. Pistony šoupneme do rytí. Tohle si odhodíme taky semka, protože tady je to potřebnější relativně víc. Tak, pláty, ty můžeme taky vyhodit semka. Dobrý. Já pak potřebuji udělat něco na ty nevděčný lapisy, ať je furt netahám po kapsách prostě, protože toho mám strašně moc. Takže druhá Steelexa, ten hammer pak někam zase strčím a pak už ho zase nenajdu. Dáme ho sem, tady vůbec nepatří, ale to je jedno. Tak, Gold Gear, jak jsem říkal, co jsem si vyrobil a teď potřebujeme... Já to nechci dělat přes ten shift, protože by mě to zase všechno hodilo do inventáře a to mě nebaví už fakt jako z toho inventáře furt lovit ven. Tak, plastic sheety tady máme, díky bohu, ty nám ještě zůstaly nějaký. Takže steel ingot, bohužel... Pro nás možná fakt budeme potřebovat steel. Refined iron ingot, je to dobrý. Ale víte co, já nad tím teďka tak přemýšlím, že možná... My ty steely vlastně můžeme vyrobit. Tím tak přemýšlím, že steel se dá do prčic vyrábět i v blast furnace. Teda prd tej. No vy víte, kterou myslím, že jo. I v Induction Smelteru, tam jsem to tenkrát dělal z ironu a z coal dustu. A coal dust, myslím, někde i nějaký máme, ale nejsem si tím jistý. Každopádně podíváme se na to, jak jsme na tom daleko tady dole. Případně použijeme ten refined iron tady, když ten refined iron je zrovna věc, která je neskutečně složitá na výrobu. Takže to radši projedu ty recepty tady, jaký jsou. A že jich je docela hodně. Tady to bylo. Ne, to bylo Dark Steel. Já nechci Dark Steel, já chci obyčejný Steel. Ach jo, to sam je Dark Steel normálně. WTF, to ani nevím na co je, sakra. Tak, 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 tak. Já... Až ho uvidíte, tak mi řekněte, já tady zatím budu klikat a snažit se ho vidět, ale... Hustý, refined iron. Dva coal dusty a jeden iron. Tak už vím, jak budu vyrábět refined iron od teďka pořád. Takže iron, jeden a dva coal dusty. Jeden iron, dva coal dusty, jeden iron, dva coal dusty. Doufám, že mám ještě někde... Jo, aha, já mám tady toho dost. Jeden iron, dva coal dusty. Jeden iron, dva coal dusty. Takže to znamená, že potřebuji ještě 5 ironů, proto abych vyrobil 5 refined ironů. A zrovna 5 ironů máme akorát. Tady to vyjde úplně brutálním způsobem. No. Jelikož nejsme limitovaní tím, jakýho mod to musí být, takže uděláme půlku tady a půlku tam. No to, aby jsme to byli schopni někdy udělat. Tak. A v mezičase, jelikož nám došel absolutně iron, tak si pomůžeme trochu našema kytičkama. Tak, redstone neřešíme, toho máme furt dost. Tak. Já prostě udělám tady pak ještě někde nějakou větší farmu, jelikož já tady nepotřebuju tu vodu. Vůbec.
A tam do těch míst asi rozšířím ty ironové kytky, protože ty sprinklery vlastně udělají to. Vidíte, jak rychle to vyroste prostě. To u toho člověk fakt může stát jenom tak ze srandy. Slyším zombíka, vůbec netuším, kde je jako. Teďka mám ale 4 ingoty navíc. Teda nugety. A komu by se chtělo řešit 4 nugety navíc? Tak. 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 Náš Iron je zpět. Dobrý, čímž pádem, tady už by mohl být nějaký decentní počet. Pokud vím, tak je to 2 ku 1, takže 2 to už nám dá 3, takže hotovka. Takže tak, tak, tak a jedeme. Musím uznat, že tohle je podstatně rychlejší zpracování, jako, takže to možná budeme dělat tady tímhle s tím, ale když by náhodou se mi nechtělo plýtvat, hlavně ten koul, tak to prostě nebudu vůbec dělat přes tady tenhle ten způsob. A jelikož zatím jsme tak v takovým časovým presu, řekněme, tak nás to nezajímá, řekněme, takže to prostě musíme udělat tady takhle prostě hardkorovým způsobem. No, máme. Takže kde je jo a potřebuju tohle. Tak. Musíme? No, nedáme to. Takže takhle, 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 takhle a teď takhle, plastic sheet jsou tady, takhle, takhle, oh yeah. Tak, teď ten harvester, když se položí, tak má, u té prdele, kde to člověk položí, tak to má výstup. Já mám zombáka někde tady. Já už vidím, že konečně upravili tu minimapu na to, aby nebyly vidět ty úrovně. Takže já zase tady hold budu muset poslouchat ty zombáky někde, nebo tady pak to prokopu celý úplně kompletně všude možně nějak. Tak, toto je parádní. Já jenom musím vymyslet to, jak to tady budu napájet celý. Jestli to potáhnu tady paralelně nějak s tou vodou nebo něco prostě, ale to je prostě daleko, takže ono ideální by pro mě asi bylo, když bych vzal jeden ten jedničkový solární panel a prostě ho vytáhl úplně, ale úplně, úplně, úplně nahoru a odvedl to semka dolů, aby to napájelo tady takovýhle useless věci, které prostě nepotřebují vyloženě elektriku nějak extra moc rychle. Takže to možná asi udělám. Vidíte, tady padá černá voda, tady modrá voda. Tady černá voda, modrá voda, černá modrá. Hustý. Já už mám zase hlad, takže špica prostě, takže zase musíme jít něco zožrat. Přeším, co bychom si tak mohli dát ti tentokrát. Co pak tady máme? Bambus. Co bambus? Ten nám dává kolik? Ještě jeden bambus. Až už tak, ještě do třetice všeho dobrýho. To by byl další bambus. Bambus. Garlic. Garlic. Ginger. A už nemusíme jíst zase na chvíli. Tak. Ještě, že máme tu zahradu takovou gigantickou, jinak by to byl problém nějaký. Každopádně ten solár teda vykopu až nahoru na strop, to bude nejjednodušší. To pak aspoň budu moct tahat těma levné nízkorozpočtovýma kabelama. Flux ductama. Redstoneovejma, jo. To je on, myslím, ten recept. Se na to podíváme. Jo, to je nízkorozpočtový. Tak. Leadstone. Vyrobíme plný počet, plnou palbu. Nevím, proč jsme byli tak omezený, jo, tím počtem redstoneu. A jak říkám, ten počet redstoneu prostě to jenom tady poberu. To bych už ani nemusel sbírat tady tyhle, ty, co zapadnou dozadu a jako prostě hnedka máme dostatečné množství.
Tady už prostě redstonem taky nejsme omezení, což je úplně perfektní tady ty kytičky jako. Tak, cajk, to by bylo k redstonu. Dobrý. Zatím tady vyřešíme čestečku jenom, že už semka dáme. Nebo ta čestečka by měla být správně až úplně vzadu. Já tady budu muset vyřešit nějaký to světlo a já pokud si jsem jistý, tak tady mám, jo, lampu ještě jednu navíc, takže tam dáme lampu dozadu. A kam pak to dáme celý? Jak jsme daleko tady od toho žebru, já nechci rozkopat ten žebřík, ale tady ten roh už můžu vzít. Dobrý, ten zobík mě docela vytáčí, ale hold, musíme to ignorovat zatím. Takže tak, šup, hned tady máme dostatek světla. Takže, tady máme kolik druhů rostlin. Máme tady diamanty, iron, redstone, lapis. Budeme tím pádem potřebovat 4 kusy. Čeho? 4 kusy barelů jako takovej. Máme zatím 2 čestky, no tak jenom jednu už, jednu jsme tam vyhodili ven. Když nad tím tak přemýšlím, tak stejně tady nic jiného zatím pěstovat nebudeme, takže tu jednu bufferovací default čestku tady nepotřebujeme. Protože to by byla čestka, která by byla položená za všema těma barelama. Tak, toto je místo pro 4 barely, úplně perfektní. Tak, paráda. Tohodle máme dost. Dobrý, dobrý, dobrý. A teď potřebuju čestku. Raz, dva. A jde co ještě 3. Máme do zásoby. Vyrobíme barely, prostě potřebuji barel na lapis, prostě to nebudeme hrotit. Barel. Barel. Takže to jsou, pokud vím, tak to jsou logy tam přímo. No. A když nad tím tak přemýšlím, tak já bych se chtěl zbavit hlavně tady toho jungle woodu. Wood. Já teda myslel, že to opravili tenkrát, ale jestli ne, tak co už? Ja. Takže tohle to neopravili furt. A nebo to zprasili zas při nějakým updateu, ale to fakt nevím. To můžu jenom tušit. Kde se stala chybka? 3. Dobrý. Tak, ale potřebujeme každopádně ještě jeden. Jo, aha, jsou blbec. Na to potřebujeme nějaký zas ty slaby. A teď už máme všechno. Tak, Z2, dobrý, to nám dává 5 barelů, úplně luxus. A já se zas potřebuji jít najíst, takže půjdeme, rychle slupneme něco, co najdeme. Úplně náhodně, vezmeme to po cestě, protože sice tady nemůžeme žrát ani diamondy, ani iron. Ale pokud vím, tak tady mám nějaký červený věci, který nám na chvíličku postačej. A dobrý, to bysme měli tohle sto. Takže toť sem a do prčic, polož to tam, Kriste pane. Tohle je prostě blbost to dát semka, to musím dát někam sem, tak. Teď item dakty potřebujeme. 4 kusy, nic víc, nic míň. Hardened fluiduct, lux duct, fluiduct, WTF duct, samý duct, já potřebuji item duct a ten jsem snad ani žádný nedělal do teďka. Item duct. To je perfektní, bohužel tinu zrovna, no to je přesně kolik potřebujeme na to, aby jsme vyrobili nějaký item ducty. A ono hovno, protože to zase tak jednoduchý nebude. Fused, hardened, úžasný. Item duct, opak. Toto je to, co potřebuju.
A pak samozřejmě fakt musím já udělat tu pěstírnu na ten tin, protože tin fakt jakože máme úplnou krizi očividně. Teda fuj, to je děsivý, když se člověk podívá na to. Nás to tady kropí ropou normálně. Tak. To by šlo. A hotovka. Teď další věcí, kterou produkujou tady tyhle z těch ovádí, je, pokud si to dobře pamatujete, slač. Čímž pádem my budeme potřebovat něco, do čeho ten slač budeme moct ukrejt zatím. Takže myslím, že teda přes portable tank mě to neublíží, když tam budu mít někde portable tank položený. Tak dáme tam aspoň tady takovejhle ten. Ne, to je ten už moc drahý. Já nechci hardened, já chci obyčejný. 8. Já myslel, že je mezi stav 16. Do prčic. Máme dokonce 4 invary, takže by to možná nebyl problém. Ale prozatím zůstaneme u obyčejného portable tanku, který skončí pod tím zmetkem jako takovým. Tak. Dobrý, toto by řešilo ten výstup toho Syrahytu jako takovýho a samozřejmě teď už to bude jenom o tom odvíst až do prčic nahoru, jsem chtěl říct, elektriku. Což nemůžeme vést čistě přímo nahoru, ale musíme to vést mírnou oklikou. Tady jsem vás nikdy nevzal vlastně. Wooden water tank, luxusní to věc, je to z Agricraftu nečekaně, to tam i vidíte napsaný. Od toho úplně parádně tady vidíte, jak z toho teče ta voda ven a teče do těch sprinklerů tady dole. Já mám u každého místa, mám myslím dva, tady mám dva sprinklery, tady jenom jeden daný. Kdybych chtěl, tak dám tam druhý. A rostly by ještě rychlejší, ty svině, ty už fakt jako tak rostou brutálně rychle. Takže, ty flux ducty. Dobrý, ty bychom měli. A teď já, co potřebuju, vyrobit si nějaký jeden solární panel. Přemýšlím, jestli na to vezmu nějaký z těch lepších, co tam máme, ten dvojkovej. A nebo si vyrobíme tady tyhle ty zase, ale to víte, že je přece strašně zdlouhavý a nemáme iron zase. Takže nám asi bude stačit jeden ten jedničkovej, anebo víte co, kašleme na to vyrábět novej. Sice teďka tímhle s tím zpomalím produkci, mojí produkci, úžasnou produkci lávy, ale je něco taky tka je po tom, co jsem tady zkoušel waterinken. Jsem zkoušel zalívat trávník, no co, tak se to trochu nepovedlo a mám tady teďka potom bordel. Tak, zožereme něco novýho teďka pro změnu. Tak to by bylo. A jdeme na to, jdeme pokládat vedení nahoru. Budeme to udělat klasickým skákáním, ale nevím, proč nám tady prší ropa furt. To je fakt o úhlu pohledu jenom, vyloženě to se jinak říct nedá. Takže, temperit nepotřebuju, já potřebuju leadstone, tady tohle. Tak a teď se tam k tomu dostat musím, což bych měl udělat prakticky, myslím, že se tam dostanu odsud. Jako když se prokopu k té mopce, co se tady někde válí, tak to zjistíme taky brzo. Tak, perfektní. Toto je přesně kam jsem se chtěl dostat, protože teďka už budu jenom skákat nahoru. Jako víte, že ono je takový docela nebezpečný tohle to dělat, zvlášť tady na tomhle peku, kdy vám může všechno spadnout na hlavu. Jakože ono mi určitě pak něco spadne na hlavu a když nad tím tak přemýšlím, tak to doopravdy riskovat nechci. Tak budeme místama dělat zastávku. Zajímavý, ta hlína nepadá, když se nad tím tak zamýšlím teďka. Což je kupodivu divný, ale vítaný překvapení.
No nic. Tate, mi se nebojte, možná z toho za chviličku tady já začnu šílet. Oh, světlo na konci tunelu. Tak, luxusní, jsme na povrchu. Můžeme udělat to, že zprovozníme napájení zadní části naší základny. Tak, pokud vím, tak tam chtěli odstranit ten buffer, jo, tak ho tam odstranili jak na potvoru, takže už ta energie, co v tom byla uložená, tak o tu jste všichni přišli, včetně mě, ale mě to moc nedeptá a já lezu na špatnou stranu. Blbec. Což je zajímavý, tady to furt tvrdí, že to má kapacitu, tady to, no to je jedno. Tak, šup šup domů. A teoreticky by nám to mělo sklízet, ale jenom něco strašně málo. Víte, máme první redstony, první irony. A teďka samozřejmě to sklízí jenom 3x3 políčko, tady tohle 100. Což je pro nás samozřejmě málo. My potřebujeme větší prostor pro sklízení. Takže si najdeme od MFR upgradey. A což by tady někde měly být vidět, tady jsou. Upgrade tin, iron, copper, bronze, silver, gold. Jelikož goldu máme mi 7 prdelí, prach prostě, jinak se to říct nedá. Kromě teda toho, že tady myslím nemáme žádný gold nuggetky, ale když nad tím přemýšlím, tak my nemáme problém s diamondovým upgradem, pokud tady je, je tady diamondový upgrade, protože sakra, raw plasty, dobrčici, jak se to dělá? Jo, se smeltění rubru nebo rubber baru, dobrý. Protože když se nad tím zamyslíte, já nemusím dělat nugety z diamantů, já totiž mám nuget diamantových neskutečný mrtě teďka momentálně, takže to není problém pro nás. A už jenom pomalu po tady téhle sklizni, jako já mám kolik? Skoro 2 diamanty jako takový. Tak jo, co bychom si mohli dát? Máme chuť na meloun, dáme si meloun. Jenom ať to na chvíličku přestane klesat, já to pak dojím někdy v mezičase všechno. Tak, toto jsem nechtěl teda. Dobrý, takže. Diamond. Cobble upgrade. To je dobrý, radius increase minus 1, to je hodně hustý. Shiny, to jsem fakt nechtěl, já chci diamond, tady je to. Jo, a to jsem říkal, že stejně nemůžu, a když se na to tak dívám, tak ono je to tam stejně. I v tom diamondu je jak na potvoru potřeba gold nuggeta, takže takhle. Což se mi vůbec nelíbí, ale nic s tím neuděláme, takže to hold musíme stejně udělat. Vyházíme semka všechno, co potřebujeme se zbavit. Což myslím je teďka všechno asi tak. Dia, platinum, diamond. Jeden jediný potřebujeme. Tak a teďka uvidíte ten firmol, protože to okamžitě sklidí všechno prostě. Tak. A měli bychom začít dostávat i lapis. Samozřejmě tady vidíte ten sludge. Tak a teď vidíte, už máme 32 kusů ironových nugget. Samozřejmě, očividně není to zase tak efektivní ten upgrade, což jsem čekal, že to bude víc. Nad tím přemýšlím, tak on to vůbec neřeší. A nebo mu tak strašně vadí to světlo tam uprostřed. A tady ty diamondy sklidil, takže on něco dělá. Jo ne, ty diamondy jsem sklidil já vlastně, aha. Tak nic, vyspíme se. Já se na to zkusím ještě mrknout. A zrušíme to světlo tam uprostřed, protože to je možná ono. A strčíme to světlo jenom o patro níž.
pak už by to mohlo fungovat. Tady zažerem něco, co zrovna potkám. Tak, dobrý, to by šlo, to mě chviličku taky nechá. Skočíme do prostředka si. To světlo prdneme sem. Kde je ta lampička? Tady byla. Už to kosí. Ale jak to, že tam tu nepokosil? Ono to, jo, ono to podle mě vyrostlo tak rychle, protože to je divný na to, aby ho nepokosil, to je hodně divný. A ne, ono to prostě není zaplý. Proč nefunguješ, ty Vazmeku jeden nevděčnej? Oh, light grey dye. Což je špatný, on sklízí i tady tu ošedinu, tady vzadu. Což je white tulip a ten já nechci, aby to sklízelo. A on to nesklízí, protože nemá kam umístit tady toto. Tu jednu věc, kterou jsme mu tam dali. Což momentálně myslím, že uvnitř... Ježíši Kriste, on sklidila i ty červený barvy, a děláte si srandu ze mě. To kam až to do prčic dosahuje, jako to není pěkný, on sklízí snad všechno. Až nad tím tak přemýšlím, tak on půjde i po těch melounech. Bože, on fakt kosí, ale absolutně všechno. Tak jo, potřebujeme jednu čestku navíc, na to, jak jsem říkal, že to tam bude taková bufferovací čestka zatím, ale... To je prostě na prd řešení, protože jo, já nechci, aby kosil on prostě úplně všechno, co potká na potkání. Dobrý, já mám tolik bordela zase u sebe, to není možný. Ten andesite, to musím pozvyhazovat všechno. Tady ty barviva, ty taky nevím, co s nima. Já některý tady uskladním. A některý už prostě nemám kam dávat, jako. A od toho měly být semínka do prčice, já jsem je tam nechal někde. To fakt nemám kam házet. On je zaseklé, protože tam prostě něco uvnitř něho je. Hold diamantový upgrade nebylo to nejlepší, co nás napadlo. Protože když to bylo 3x3, tak to je 1, 2, 3. A já potřebuju plus 1, 2, 3, 4. Já potřebuju plus 3 nebo plus 4 upgrade, tam ten je moc velký. Plus 3 nebo plus 4. Plus 3 nebo plus 4, toto je nejvyšší upgrade, který já si prostě můžu dovolit. Bože, já fakt nemám už vůbec nikde místo. Vím, že červený barvivo někde mám uskladněný, takže ho prostě musím někam hodit. A já ho nevidím. Jak to, že ho nevidím? Já ho nikde nevidím. Tady ty cipovi... Jo, aha, já jsem to pak házel semka. Light grey, blue, červený, tak, tohle už je lepší. Tak jo, nikdy nedělejte diamantový upgrady. Ne, já nechci bronz, já chci koprovej upgrade. Kopr. To je přesně, co potřebujeme tady pro náš případ, protože... Tohle to sklízí polovinu mé zahrady tam vzadu, jako. Jenom vys ten počet prostě, který tady z toho vychází ven.
Jsou všechny barviva normálně široko daleko z okolí, co on prostě vyklidil celou tu lajnu tam někde. Já vůbec netuším, kde bere ty barviva, jako ani nevím, že ty barviva mám jako někde. Tak, fencity máme tady. Nemám já někde i ty slabý dřeviny, jsou tady, jo. Dobrý, tohle by mohlo chvíličku stačit, než to pokosí všechno. Zatím to stejně nejede, protože tady toho... Jo, to už tam mělo být. Diamondový ty potvory. Jo, melouny, ale ty jsme taky nechtěli. Ještě furt to je za... Sekaný do prčic, já tam fakt vrazím nějakou krabici někam. Nějakou bednu tam obyčejnou prdneme, ať to nemusíme furt řešit. Ono to je na nějakou chviličku zabere, než se ty mrchy odseknou. Jo, jenže já to nemůžu vyrobit, protože mám plný inventář. Když nad tím přemýšlím, tak my jsme plastik měli tady vyrobené, to je dobrý, no. Tak, čest, to je tady. Díky bohu akorát jedna vyšla, což je perfektní. Co to sakra? Je, jídlo. Dop. Diamanty. Cajk. Teď všechen ten bordel, co ta mrcha stihla sklidit prostě tady vzadu a v širokém okolí prostě vyletí semka, když nad tím přemýšlím, tohle je chleba, zrovna ten se mě bude hodit. Tak a už to jede, konečně to jede tak, jak by mělo. Kdyby náhodou se něco stalo, tak to prostě hodí do té bedny dozadu. Jelikož už by se stát nemělo, tak je tam ta bedna úplně zbytečně, ale riskovat to zase nebudeme. Jo. Vidíte, chleba jsme měli předtím, někdy, nevím už kdy, ale už ho to vidí, jakože jsme ho nejedli jako žádný z posledních 12 jídel. Tak, za chvíličku to sklidí. Tenhle iron. Paráda. A vidíte, jak rychle se nám to tady rozmnožuje. Což je prostě luxusní. Samozřejmě do toho budu muset prdnout upgradey. Na to, aby nám to pobralo prostě nějaký obrovský množství věcí. Budeme muset tady někde udělat sludge boiler, který nám bude se zbavovat toho sludge a vyrábět nám z toho luxusní nějaký věcičky. Jakože sludge, ten myslím, produkuje docela ty pěkný věci jako hlína a podobně. Jako hlína je zrovna blbý příklad, ale prostě jo, všechno. Jak vidíte, naše relativně neomezené množství věcí je prostě luxusní. Meloun. A my nemáme hlad. Dobrý. Dalším krokem je vyřešit to skládání tady tohodle a tohodle do bloků, aby jsme prostě nemuseli řešit takový ty problémy toho, že... No prostě, problémy. To potřebuji narvat ty diamanty. Tak. Dobrý. Ať mám ty ingoty vedle sebe, protože tady z tohohle my potřebujeme dělat. Z tohohle diamanty, z tohohle ingoty. Pak tady ještě přibyde ten tin. Ten přibyde na místě, kde je ta čestka, tak pod ní. To ještě tady rozšíříme. A to uděláme tady. Mimochodem, tohle postavení tady je takový, protože tady byly... Tady vyrostla a tady byla ta, kde jsem to křížil. A tady na tomhle místě jsem vždycky získal to 10-10. Pod tímhle jsou pod vším irony a podobně. To je všechno tak udělané, aby to tady na tom rostlo. Prostě pod tímhle jsou diamantový orečka, který jsem vykopal pod tou vesnicí jednou. Tak jo, tohle je prostě luxusní a já myslím, že můžu skončit s klidem na duši. Že jsem zase udělal až moc dlouhý díl a že jsem hlavně dokončil všechno, co jsem chtěl ideálně. A hlavně, že jsme zautomatizovali produkci tady takovejhle věcí. Teď už to vyloženě chci jenom, aby jsme dokončili AEčko. Což bude obnášet to, že budu potřebovat zabít Endermana a
Popravdě jsem zatím žádného Endermana neviděl ani v noci, takže tak. Takže to někdy vyzkouším v noci, nahnat nějakého Endermana nevděčného. No co? Uvidíme, já se vynasnažím to dohnat mimo záznam. Zkusím sejmout nějakého Endermana, uvidíme v noci, když tak všechno naskrýnuju, pokud si vzpomenu, ale samozřejmě doufám, že to naskrýnuju. A to pak všechno zas ukážu. Tak jo. Ode mě to bude všechno pro tuhle epizodu. A však to znáte, hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše... Blbec. Čau.